vítám u nového videa a dnešní video bude vlog z domu. Uděláme si pár takových pohodových dnů doma, budeme vařit, budeme si povídat a vlastně ještě nevím, co všechno tady bude, ale už se na to moc těším. Já jsem po dlouhé době budu mít takový fakt jakože celý týden doma. Nikde nemám v plánu jet, protože příští týden vlastně bude moje pilates akce, na kterou se tak nějak budu tento týden připravovat a tak, takže já doufám, že se vám tady tohle video bude líbit. Já dneska hlídám bráchu, než bych ho hlídala, mu jako bude 12, ale nechce být sám doma a mamka jede pryč, takže on přijede dneska k nám, takže se strašně těším na to, že zase po delší době budeme takhle spolu, bude tady u nás spát a tak jsem uvažovala, že dneska udělám pro kluky svoje, pro svého manžela a pro bráchu nějaké dobré jídla a tak bychom si mohli udělat pár prvních podzimních receptů. Budeme i cvičit a taky potřebuju tak nějak vytřídit šatník, vytřídit všechny letní věci, dát tam ty podzimní. Prosím, omluvte to, jak vypadám, já jsem tady fakt jakože v domácím, já jsem se ani nemalovala, já jsem ráno vedla live lekci s holkama na Google Meet, kterou jsme si úplně užili, takže já jsem tady prostě tak jako už pohodově doma a takhle, tak to mi bylo úplně nejvíce, být zavabušená a hlavně být pohodlná. Taky potřebuju tak nějak trošku předělat byt, protože si chci udělat takovou upgradelou pracovnu. Uděláme si fakt takový pohodový vlog, takže udělejte si nějakou kávu k tomu, vemte si popcorn, upečte si něco dobrého a půjdeme na to. Na tady tohle jsem se těšila úplně nejvíce, až nasadím tady tyhle ak papučky. Zahajuji domácí podzimní náladu. A jedu teďka dělat oběd, za chvilku dorazí brácha, takže ať to mám nachystané. A budu dělat takové plněné batáty a ono je to úplně jednoduché, protože vy ty batáty jenom hodíte do trouby v alobalu, který já jsem neměla, takže Denis ještě v tom dešti šel do obchodu pěšky pro alobal. Takže budete potřebovat batáty, my jsme tři, takže já budu mít tady 3 batáty a jediné, co jsem vlastně na začátek udělala, tak je, že jsem je propíchala vidličkou, tady to můžete vidět, jak je to propíchané. Umyla jsem je, vyčistila a nic víc s tím dělat nebudu, teďka to dám na to olej, ukážu vám celý postup a dáme to do trouby a pak si jenom sedneme a budeme čekat, než se nám to udělá. Já mám tady tuhle kávu, kterou naprosto zbožňuju, ale já jsem si koupila v Londýně tady tuhle z Blank Street Coffee a ona je fakt úplně vynikající, takže a budu muset pak se pro ní někdy do Londýna. A já mám takovou obsesi, že vždycky, když někde jedu, i když vím, že třeba ta káva chutná podobně, já nevím proč, ale vždycky, když někde jedu, já si musím koupit takhle kávu a potom si ji doma dělat a to je vždycky můj suvenýrek z každého místa, kde jedeme. Já jsem teďka viděla takový TikTok, jak poznat, že kupujete fakt ten nejkvalitnější olivový olej. A zjistila jsem pár věcí, že předtím jsem třeba nekupovala vždycky tak kvalitní olej. Zjistila jsem, že ten olej, třeba to někdo z vás ví, jo, jste úžasňáci, pokud to víte, já jsem to nevěděla. Ten olej vždycky musí být v černé lahvi, ať tam není propustné, ať tam nesvítí na to slunko, jo? Potom musí být cold pressed, tam je důležité, aby ty olivy nebyly nějak tepelně asi upravené, prostě cold pressed. Musí být organic. Extra virgin musí být. A tady mám tenhle olej, ten je přímo tady napsaný i from z Kréty. Kdo byl na Krétě, tak doufám, že se tam koupil olej. Tady tenhle je z Kréty, z Řecka a je z Vilgainu a splňuje veškeré požadavky, které má kvalitní olivový olej mít. Stalo asi 300, ale fakt jakože už mám docela dlouho a jsem teprve na začátku. Tento oběd je úplně jednoduchý, na tuhle avokádovou omáčku nebo takovou pomazánku budete potřebovat avokádo, lučinu, citron, sůl, pepř, takhle si uvaříme nebo osmažíme na cibulce hovězí maso, polejeme ho kečupem, dáme do toho rajčátka a to je všechno, potom už to všechno dáme jenom na tu batátu, je to vynikající. S bráchou ještě na pumpkin spice latte, protože jsem si potřeba něco vyzvednout tady a půjdem domů, pec skladík. První pumpkin spice tohoto roku.
tohoto podzimu. Podzim oficiálně zahájen, když máme pumpkin spice, že jo? A tohle je první a poslední, protože nevím, radši si ho udělám doma, chutám je více doma. Jdeme pec chleba. Tak v tom není pavouk, jo? V těch banánech. Jaký pavouk? To dovezli, ne? Někde z toho. Je to se děje. Banánový pavouci. Fakt? To jsem si říkal nějaký palovčík brazilský. To pozná, že je takový bílý flek na tom banánu, ale má uvnitř je pavouk zabydlený. Jo, fakt? Nebože, taková podstatná, nejpodstatnější věc celého receptu. Na tady tuhle polévku jste si žádali na Instagramu recept, takže tady je receptík, zase úplně jednoduché, necháte všechno jenom vařit a já to na konci vlastně nebyla úplně polévka, spíš to byl takové těstoviny, to strašně zhoustlo, ale nám to strašně chutnalo, takže to musíte vyzkoušet. My teďka jedeme s Denisem do fitka, je neděle a řekli jsme si, že chceme něco dělat, protože jsme včera celý den seděli doma, ale já i tak pojedu něco méně takového náročného, asi půjdu na chvilku na pas, třeba na 20 minut a pak pojedu jenom nějaké posilování lomeno pilates ve fitku, nějaké takové svoje oblíbené cviky, já vám je tady když tak potom všechny nechám, ale nechtěla jsem vůbec. Dneska se tam jako moc nechce mi přijde. Pojedeme ještě dneska do IKEA asi, protože se potřebuje podívat na novou matraci. Protože ty naše máme už strašně dlouho a tak to chceme obnovit. Tak, jdeme. Been searching it so hard to find a girl who's one of a kind. 'Cause being alone just isn't cool. I'll take a thousand trips around the world just so I could find you, girl. 'Cause darling, I've been looking for you. Yeah, I'm looking for you. Dělat takový nedělní reset, nedělní úklid a my v domácnosti to nemáme nějak rozdělené, kdo co dělá, prostě děláme to, co nás baví a vždycky se tak nějak střídáme, že někdy já dělám tady tohle, někdy Denis dělá tamto, prostě nám to úplně takhle jedno a Denis teďka šel umývat záchod, budu umývat koupelnu a já uklidím kuchyň a dám vyprat pračky a uklidím ložnici, musíme povléct peřiny, půjdeme koupit ty nové ještě madrace, to je... Come on, baby, take a leap of faith. We got a love that's worth the wait. Darling, you've been on my mind. Gonna love you till the end. Tady mám takový svůj kávový koutek, to je můj nejoblíbenější koutek v celé kuchyni a já si teďka budu pořizovat nový kávovar, protože než by tady tento byl úplně, nebudu lhát, je trošku takový jakože divný, ale mám ho ráda, ale je čas na nějaký trošku update, protože já miluju kávu. Mám tady setup na maču, nebo takové věcičky na maču, to musím dát tady na to. Mám maču ze Spill the Matcha, miluju tady tuhle, miluju i tady tuhle Chamberlain Coffee.
Teďka jsme douklízeli a my už dneska nestihneme zajet pro ty madrace do IKEA, takže tam půjdeme zítra. Společně ještě potřebujeme postavit stůl nový do ložnice, ale jakože pracovní. Denisy. A teďka půjdu dělat večeři, nebo půjdeme společně asi dělat večeři, budeme si dělat domácí pizzu. Už jsme dali péct trhané maso. Budeme potřebovat nějaký pizza základ, já mám tady tento z Vilgainu a to je vždycky taková naše záchrana, když už nemáme nic doma. Tady sedím u počítače a plánuju nějaké věci na tu naši Pilates akci, která bude teďka vlastně o víkendu. Je toho docela dost, takže mám co dělat. Taky ale přemýšlím nad tím, že bych teďka na podzim ještě jela na nějaký solo tripík. A když jsme teďka s Denisem byli v Londýně, tak já jsem vůbec neměla šanci ani vyzkoušet žádné Pilates studia, ani nic. Vy víte, že já často, když právě cestuju nebo když právě někde jedu, tak chodím do různých Pilates studií a potom ty lehce nahrávám, abyste tam nemuseli jezdit, to už jsem vám říkala minule. A vlastně z Londýna nic nemám, takže jsem jako tak nějak přemýšlela nad tím, že bych možná tam i jela jako sama, protože já jsem nikdy takhle na podzim sama nejela, já když jsem jela někde sama, tak fakt to bylo vždycky v létě a tohle je fakt jako první podzim po 21 letech, kdy já nejdu do školy a je to pořád stále takové divné, pořád mi přijde jako, že ještě někde půjdu, že půjdu do školy, ale nepůjdu a já si to jako tak nějak užívám a taky jsem dávala právě teďka otázky na Instagram a tam mě přišlo docela dost otázek právě, jestli třeba budu chtít pokračovat na ten doktorát nebo nebudu a já jsem si řekla, že uvidím. Hodně lidí říká, že samozřejmě, když přestanete studovat, tak už se do školy nevrátíte, ale já vím, že moje mamka se vrátila do školy vlastně jednou po 10 letech, potom si dodělala bakaláře, potom se vrátila po dalších 10 letech, dodělala si magistra, takže si myslím, že to nějakým způsobem jde, ale není to něco, co teďka vyhledávám a něco, co nutně potřebuju a co bych třeba využila v následujících letech. Samozřejmě já jsem pro studium a celou dobu jsem vlastně takhle jako chtěla na ten doktorát jít, ale teďka jsem si řekla, že chci mít na chvilku ten klid, fakt jako 21 let studovat je strašně hodně a já si chci taky zažít takový ten život, kdy máte tu práci a taky hlavně si zažít ten život, kdy chci mít klid na chvíli, jakože i tam přišly otázky na ty děti a my se o tom bavíme. Já bych řekla, že skoro každý den doma, strašně se těšíme, ale vždycky, tak jo, a já, ne, jo, ještě ne. Ale nevím, jak to vnímáte holky vy, mně přijde, že ty sociální sítě nás strašně demotivují k tomu, abychom měli děti, fakt já, jakýkoliv, dejte mi fakt vědět, co takhle vnímáte, holky, co nemáte ještě děti, ale já třeba rozkliknu nějaký TikTok nebo nějaký příspěvek na Instagramu a kouknu na ty komentáře a okolo těch dětí to jsou samé negativa, nebo pořád vídávám ty mamky, které si pořád jenom stěžují, jaké to je hrozné mít ty děti, že nemáte žádný čas a tohle, já jsem třeba člověk, který, já vím, že když budu mít jednou děti, že se jim musím odevzdat a že ten čas mít nebudu, že nebudu mít čas pořád třeba cvičit, vařit si zdravě, nebo jakože možná jo, já nevím, jo, ale já jsem na to připravená, a nebo snažím se na to nějakým způsobem připravit, že tam bude nulový čas jako pro mě, ale tohle mě strašně demotivuje i k tomu, že klidně bych jako měla děti minulý rok už, ale
jsem taková, že jak to vidím, tak mě to tak trošku demotivuje a nevím, jestli to mám jenom já takhle, anebo to takhle vnímáte třeba i vy, co ještě děti nemáte. Já jsem si prožila celou takovou svoji pubertu s tím, že jsem se starala a pomáhala jsem mojí mamce s mým bráchou, takže možná i proto chci ještě takhle jako počkat, protože vím, jak těžké to je, vím, jak namáhavé to je a nevím, no, takže prostě takhle to vnímám a možná to je i tím, že jsem měla fakt jakože mladšího sourozence a já si tady teďka půjdu odjet domácí workout. Mně se dneska nechtělo jít běhat a venku prší a nechtěla jsem jít ani na procházku a moc se mi nechce vycházet dneska ven a tak jsem si říkala, že pojedu ten trénink, co jsem měla včera. Já vím, že asi není úplně fajn jako jezdit 10krát za sebou stejnou party, ale já nevím, já fakt dělám, co mě baví a co mě naplňuje a to byl včerejší trénink a tak ho pojedu dneska znova a tak jsem si říkala, že když jsem doma, tak ho rovnou i celý natočím, abyste si ho mohli odjet se mnou, protože si fakt myslím, že je super a že ty ruce fakt jakože i dneska cítím. Tady tuhle Aloe Yoga podprsenku, k tomu si vezmu tady tento Aloe Yoga top, já mám kožu, jak vypadá na postavě. Dám si dneska ponožky, tady tyhle. A klasické černé airbrush Aloe Yoga legíny. Já jsem si to tady nachystala a tohle je ten trénink, já jsem si to takhle jenom napsala. 4, 3, 2, 1. My jdeme pro nové matrace, co jsme ještě chtěli. Povlečení. Tady mají úplně výborné ovesné mléko. Ještě, že jsme se najedli, protože dneska se budeme muset zhodnout na jedné matraci, protože si nekupujeme dvě, ale jenom jednu velkou. Takže najezení, takže se nepohádáme. Měl si srandu. Jdem vybírat. Já jsem jenom tady rychle chtěla ukázat, jak vypadá ta nová pracovnička a mám tady tohle křeslo, které jsem si objednala na West Wing, já vám když tak nechám někde odkaz, tady mám nějaké věcičky, to nic a ten stůl je z Jisku, on teďka je ještě v akci, je posledních pár kusů a ten stůl vlastně můžete vyrolovat nahoru a zase dolů, je nastavitelný, protože já mám tady tuhle chodící podložku, kterou jsem si strašně dlouho přála a ona se vlastně dá po ten stůl a vy můžete chodit u práce. Takže tady ještě přijdou dva takové obrazy, takže to ještě není úplně hotové. Ještě tady proběhne pár takových menších změn, ale tohle je zatím můj takový pracovní koutek. Mně se strašně líbí ta židle, z jakého je materiálu, je fakt příjemný. Tady už jsem si udělala kávičku. Na tady tohle jsem se těšila celý rok, protože tento recept jsem vlastně od minulého podzimu vůbec nepekla a uděláme si můj, po banánovém chlebíku, nejoblíbenější dýňový chleba, já vám ukážu recept na něho a celý postup a musíte si ho určitě udělat, já nevím, ještě fakt jako podzim začíná za týden a já jsem úplný freak, který zbožňuje podzim a čím dříve, tím lépe. Budeme potřebovat všechny tady tyhle ingredience, ale jako první si půjdeme uvařit dýni, protože to musíme udělat jako první. Já mám tady sepsaný celý ten recept, ale já vám ho tady když tak nechám ještě vedle celý. Půjdeme si protřídit podzimní šatník, neboli šatník připravit na podzim. Moje skříň a od Denise, který má tam chudák jenom jednu stranu, tak je úplně v šíleném stavu. Já vám ukážu, jak ta skříň vypadá. Mám tady fakt docela jako nepořádek, ale
nemám nějak moc věcí, které bych nenosila. Já jsem takový ten typ člověka, kterého si volají domů kamarádky nebo moje mamka, když potřebujou pomoc právě vytřídit věci, nebo já si pamatuju, když jsem třeba vždycky s mamkou takhle třídila věci od mého bráchy, které on už nenosil, nebo byl na to prostě už velký. A já jsem totiž typ člověka, který já nerada skladuju věci ve skříni, které už mi neslouží, nebo které už opravdu nenosím. Já mám fakt ráda, jako, dejme tomu, ne, jakože pořádek, ne, tam nemám teďka pořádek, jo, ale nechci tam mít fakt zbytečně hodně věcí, které nenosím, takže já to tak nějak jako průběžně v průběhu roku třídím, něco dávám prostě na charitu, něco dávám, něco prodávám. Přímě Denis tady má svoji půlku, na kterou já šát nebudu. On tam má takový nepořádek, není, prostě nechce si to uložit a to není můj problém, jo? Jakože až já tady budu nějaká máma v domácnosti a nebudu muset pracovat a nic dělat, tak mu to klidně vytřídím, ale já si myslím, že je dost schopný na to, aby si to udělal sám, jo? To zase jakože nebudem stát hrát na maminky. Takže já si jdu vytřídit svoji půlku, dělám si srandu, já si jdu vytřídit svoji půlku a ukážu vám takové svoje nějaké oblíbené kousky, jako jsou mikiny, ukážu vám nějaké kabelky, které mám, a šperky, voňavky, prostě takové moje asi nejoblíbenější věci, které v šatníku mám. Tady v tomhle jsou všechny letní věci, které jsem dala do tohoto pytle. Tohle je za mě game changer, sice budete mít asi hodně pokrčené, když je potom vytáhnete, a já to dělám vždycky a je to úplně skvělé. Takhle si to vlastně dáte do toho pytle, tenhle pytel má asi tak 10 kilo, fakt tam je úplně všechno, šaty, kraťasy, tílka. A takhle to vysajete a pokud máte málo prostoru jako já, tak vlastně to máte takhle vysaté. Já tam mám ještě jeden ten pytel, taky letní věci, a tohle dám takhle do skříně a mám prostor navíc, takže tohle jsem sehnala v IKEA, mají to za 99 korun oba dva. Byla mi zima, takže jsem si dala mikinu a jdeme na to. Já si myslím, že džíny jsou kousek v šatníku, do kterého se vyplatí investovat, protože já mám některé džíny třeba jako 5 let. Jo, a mám je tady pořád a úplně je zbožňuju, a tak vám ukážu teda nějaké svoje takové oblíbené. A prvníma jsou tady tyhle Levi džíny a jsou to úplné klasiky rovného střihu, vypadají takhle. Tady tohle jsou asi moje momentálně poslední 2 roky nejoblíbenější džíny. Já je mám ty stejné ve 2 barvách a jsou to tady tyhle Agoldy džíny. Mají takovýhle křížený pas, já myslím, že už jste je u mě viděli, protože já je fakt nosím pořád. Takhle mají křížený pas, vypadají takhle, jsou to klasiky, rovný střih. Tady tohle jsou moje první asi low rise džíny a mají takovýhle i pásek. A jsou ze Zary a stály 229 korun, protože jsem je koupila ve slevě. Tohle jsou ty Agoldy v té světlé barvě, vypadají takhle, to jsou ty džíny, které jste na mě asi viděli a taky mají nádhernou barvu, vybrala jsem je 100krát a pořád vypadají krásně, akorát mě mrzí, já jsem si, oni už je neměli v mojí velikosti, tak jsem si vzala o velikost větší a jsou mi v pase větší a tady tohle jsou džíny, ke kterým si nemůžete úplně vzít pásek, takže to mě trošku mrzí. Tady tyhle budou možná, tohle jsou takové rovný střih, tyhle budou možná, ty odložíme. Tady tyhle džíny ze Zary low rise zbožňuji, nebo takový mid rise, úplně zbožňuji, jsou ze Zary, taky jsem je koupila ve slevě za 350 korun a já je úplně zbožňuju. Potom tady mám kalhoty, aha, to jsou kalhoty z Aloe Yogi, oni vypadají takhle, mají tam takový ten pas. A tyhle úplně zbožňuju, oni úplně nádherně sedí a to jsou spíše takové jako kalhoty sportovnějšího střihu, ale hodí se k nějakému jako úplnému tričku nebo takhle, takže 100% nechávám, tady mají taky to logo. Potom moje nejoblíbenější asi kalhoty tohoto léta jsou to tady tyhle leopardí kalhoty z Reservedu a já jsem si je úplně zamilovala. Oni mají přímo takový ten střih, že to máte úplně úplně v pase a volnější ty nohy. Já je zbožňuju, takže tyhle nechávám, ale nevím, jestli už je nemám dát do poličky s letním oblečením, ale možná ještě na podzim, protože ta barva je taková kaky, tak možná ještě na podzim je vytáhnu. Potom tady mám tyhle nové džíny z Massimo Dutti a tohle jsou ty must have džíny, o kterých jsem vám říkala. Oni nádherně sedí, já jsem si je teda vzala nakonec ve 2 barvách, v tady této
a potom v takové tmavší barvě, takže tyhle jsou white black, ale nejsou úplně jako do zvonu. Fakt strašně krásně sedí, já jsem je nosila celý Londýn a tak jsem si je vzala i právě v takovéhle barvě. Tady mám ještě džíny, ano, to jsou tyhle džíny. Tyhle džíny nosím asi úplně nejvíce ze všech džín. To jsou další džíny ze Zary. Vypadají takhle. Jsem mohla zajít pokrčené. Krásná barva, baggy a stály asi 350 Kč, protože jsem je taky koupila ve sobě, takže určitě nechávám. Já vám ukážu asi parfém, na který dostávám nejvíce komplimentů a já jsem člověk, kterému mi přijde, že mě ty parfémy moc dlouho nevydrží, ale na tenhle jsem fakt dostala snad vždycky pokaždé, co jsem ho měla, tak mě někdo řekl, že hezky voním a mě to vždycky strašně potěší a je to tady tento Kylie Vanilla, já jsem si ho nechala udělat i custom v Dubaji a mám tam napsané Katerina F, jakože Kateřina Fričová, chápeme se. A druhý nejčastější parfém, na který dostávám komplimenty, je taková klasika a je to Baccarat, je to dražší parfém, ale myslím si, že se, prosím vás, koukejte, já už ho mám asi rok a půl a mám to skoro plné a to se stříkám raz, dva, tři, čtyři a používám ho fakt jakože často, za mě se vyplatí dát ty peníze do nějakého jako kvalitního parfému, který vydrží právě takhle dlouho, takže to jsou dva takové dva, na které dostávám nejčastěji kompliment. Prada, potom mám tady tento Gucci a prosím vás, jestli myslíte, že já takhle utracím za parfémy, tak neutracím, to jsou parfémy, které jsem vděčná za to, že jsem je mohla dostat, jinak bych si nekupovala jako tolik parfémů a toho jsou parfémy, které mi přišly na spolupráci, takže mám tady tyhle a strašně krásně voní, poslední dobou se strašně často stříkám tady tímto. A můj oblíbenec je tady tenhle Glossier, já ho fakt strašně mám moc ráda, hezky voní a i hezky dlouho jako vydrží. Potom tady mám sluneční brýle, to nevím, jestli vás zajímá, mám tady tyhle, ty už mám tak 100 let, to jsou Ray-Bany, tyhle ze Zalanda, Gucci. A tam mám potom kalhotky a takhle to vám snad jakože ukazovat nemusím, ale našla jsem tuhle čelenku, nejradši bych si ji teďka dala na sebe. Jestli jste chtěli vidět nějakou moji kolekci kabelek, tak já nemám velkou kolekci kabelek. Já jsem typ člověka, který, já když chci nějakou hezkou kabelku si koupit nebo nějakou dražší, tak já prodám všechny, které mám. Jo, takže já jsem vyměnila už hodně kabelek, protože já je vždycky prodám. Vám teďka ukážu svoji sbírku, já už nemám ani tu Polen nebo Polín kabelku, takovou tu hnědou, tu jsem prodala. Nemám ani tu černou Polen kabelku, to jsem taky prodala. Svoji malou LV kabelečku prodala. Já jsem minulý týden rozprodala celý svůj šatník, abych si jakoby mohla koupit tu svoji takovou vysněnou kabelku. Já všechny kabelky, které jsem si kupovala, tak většinou byly z druhé ruky. Za mě je to úplně super, protože stojí třeba některé méně. Takže já vám ukážu svoji sbírku asi 3 kabelek. Tohle je asi jedna z mých nejoblíbených, všechno je moje oblíbené, vy to víte. Ale tahle, já ji zbožňuju. Je z Shop Moja. Potom tady mám, to je taky moje oblíbená, tady tahle je Polen, nebo Polín, nevím, jak to vyslovujete vy. Tohle je taky skvělý kousek, taky se podle mě hodí úplně ke všemu. Potom tady mám, takže ještě mám jednu navíc, jo? Mám tady tuhle kabelečku, ta je z CAčka a taky si myslím, že na podzim, na zimu úplně skvělá taková slušná kabelka, jak ní i velké ucho. A tohle je nejdražší kabelka, kterou vlastním, je to kabelka Goyard a já jsem si ji kupovala teďka před létem. A kupovala jsem se jí z MyLux Bazaru, oni mi ji sehnali na přání z Milána. Takže tady tahle kabelečka, ona vevnitř má i takovouhle peněženku a já jsem nechtěla tu velkou a nechtěla jsem barevnou, chtěla jsem nějakou, která se mi bude hodit ke všemu. Takže tady tahle je mini Goyard a zase za mě kabelka, do které se vleze úplně všechno. A to byly všechny moje kabelky, které mám. Tak, ještě jsem mám zapomněla na tady tuhle, protože vnímám všechny věci a nosím ji asi nejčastěji ze všech kabelek. A je to tady tahle Louis Vuitton Neverfull. Tohle je podle mě taky jako takový, pokud si chcete koupit někdy jako dražší kabelku, tak tady tohle je podle mě kousek, do kterého se vyplatí investovat. Je to podle mě taková kabelka na celý život. Jsem si ji koupila z druhé ruky a tohle je první kabelka, na kterou jsem si našetřila ze svého. Mě vlastně nikdo nikdy nekoupil žádnou kabelku, ale
když jsem si šetřila poprvé peníze, že si něco hezkého koupím, tak to bylo tady tohle a fakt byla úplně za dobrou cenu na to, v jakém byla nádherném stavu. I uvnitř je úplně nádherné, já mám tam teďka nepořádek, takže vám to nebudu ukazovat, ale dívali byste si, za jak dobrou cenu tahle kabelka byla. Teďka se přesuneme tady dolů a půjdeme na mikiny. Nejčastěji se mě teďka ptáte na tady tuhle mikinu a je to tady tahle růžová, má tady takhle zdobení kolem té kapuce a tahle je z Mad Happy. Tu stejnou mikinu mám i tady v téhle zelené barvě, taky má takhle to zdobení, oni jsou strašně příjemné. Potom moje oblíbená taková podzimní, to je z nové kolekce a to je z Adanoli. To stejné je tady tento mikino svetr, má takhle kapuci a ten materiál je prostě svetrový a to je taky z Adanoli. Pak tady mám nějaké sportovnější mikiny a tady tuhle mám novou, tahle je z Honor Active a já jsem si ji už vzala na zimu, protože je takováhle flaušová, nebo jak se to jmenuje, flis? Ne, nevím, prostě takovýhle materiál. Tady tohle je mikina, kterou miluju nade vše a chtěla bych si možná koupit i v nějaké jiné barvě. Je to mikina, která stojí trošku víc, je to z Anine Bing, nevím, jak se to vyslovuje, ale já ji úplně zbožňuju a šetřím si ji, tak ji teďka tolik nenosím, ale vlastně v létě, když jsem byla v Americe, tak jsem ji nosila skoro každý den. Potom tady tuhle mikinu, která je z limitované edice ze Seductive, tak jsem si koupila v New Yorku, protože vidíte, tady je, oni měli v New Yorku jakoby obchod, tak jsem tam zašla a koupila jsem si tuhle oversized mikču a tady tuhle taky úplně zbožňuju, budu si muset. Tuhle musíme vyprat. Tohle jsou moje dvě oblíbené mikiny ze Zalanda, z Nike. A úplně je zbožňuju. Tady tahle. A tady tahle. A nemůžu ukázat všechno, to fakt bude mít 4 hodiny. A tady tohle, tenhle kardigánek ze Zary. Úplně zbožňuju, červený. A strašně hezky vypadá i na postavě. Tak, přesuneme se na tady tuhle část skříně, protože tahle už je v hezkém stavu, tady už nebudu nic moc dělat a tady jsou spíše fakt jenom trička. Moje nejoblíbenější basic trička jsou černé a bílé a to si myslím, že by měl mít každý z nás takhle jako v šatníku. A já miluju basic úplé trička ze Skims, za mě ta kvalita, fakt některé taky už mám 2-3 roky a pořád vypadají stejně i po stém vyprání. Tohle by se mi třeba ze Zary nebo někde nestalo, takže mám tady tohle v černé barvě a mám úplně to stejné v bílé barvě, takže nevím, proč tady mám bodičko ze Skims, to prodám, protože to nenosím tolik s tím, co mám. A tady tohle je taky moje oblíbené tričko, tady tohle. A kdybyste chtěli tip na takové spíše oversize basic trička, já vám ukážu. Já mám tady některé takhle uplé a některé i oversize a ty jsou z Weekdaye. A ta kvalita a všechno taky úplně super. A já jsem třeba ty trička koupila v Peku, 3 trička za 500. A jsou krásné do dneška, mám jich několik. A tady tohle tričko, nebo tady tyhle typy triček z HM-ka za 99 korun. Koukejte na to, já je úplně miluju, zase krásně sedí, ta kvalita není moc dobrá, ale úplně zbožňuju tady tyhle tričenka za 99 korun. Tady mám tohle, tady si šetřím, ještě jsem ho neměla ani na sobě, to je z Aricie. Jo a tohle je to tričko oversize z toho Weekdaye. Úplně skvěle sedí a podle mě taky fakt mít takovéhle basic tričko. Já budu celou zimu a podzim chodit prostě basic, bílé tričko, modré džíny, hezká kabelka a máte vyřešeno. Tady je úplný nepořádek, mám tady všechny boty takhle a já vám ukážu nějaké svoje oblíbené a to jsou asi vlastně všechny, co tady takhle jako mám, ale já úplně zbožňuju tady tyhle Nike, za mě se hodí úplně ke všemu a prostě vypadají fakt pěkně i jakože ke slušnému, no tam ty zrovna ne, ale i k něčemu prostě sportovnímu a za mě nejpohodlnější nebo jedny z nejpohodlnějších, které mám, jsou tady tyhle New Balance. Dvoje, které mám, které jsem si musela koupit ve dvou barvách, jsou tyhle. To jsou moje nejnošenější tenisky, jsou to Alex Arigato a za mě je fakt jako skvělé, taky hodí se úplně ke všemu a jsou strašně pohodlné, takže já mám tady tyhle. A potom tady tohle jsou Diorky, ty si zase vždycky beru, když mám fakt jakože nějakou halenku nebo nějakou sukni a takhle. Tohle jsou ty druhé Alex Arigato a tady místo toho dám tyhle. Tyhle jsou další tenisky, které se hodí úplně ke všemu. Vypadají podle mě fakt jako pěkně i k sukni, i k halence, i k něčemu sportovnímu. Potom tady mám tady tyhle Adidasky Spezial, jo. A tyhle tak často nenosím. Nevím, jestli si je mám vůbec nechávat.
Já jsem je vůbec nenosila ani. Plně jsem měla na sobě tak dvakrát. Potom mám tady tyhle agy, to jsou moje mazlé v boty a je úplně zbožňuju, jsou strašně pohodlné, teplé a já jsem je strašně hodně nosila minulý podzim a minulou zimu. A tyhle nosím většinou pořád, já je nosím vlastně skoro pořád, nosím je do obchodu, když jdu do obchoďáku, mám prostě tepláky a nic jakože neřeším, tyhle botky úplně zbožňuju a fakt jsem je vynosila strašně hodně, když jsem si myslela, že tolik nevynosím a těším se, až je zase budu teďka na podzim nosit. A to je vše, kdyby vám měla ukazovat každý kousek, tak tady jsme ještě hodně dlouho, ale vypíchla jsem snad všechno, co jsem chtěla, takové nějaké moje oblíbené kousky a já to jdu tady dodělat. Dobré ráno, je 5:15, já jsem před chviličkou vstala. Tohle je úplně boží krém na oči, já už ho používám docela dlouho, už asi tak 2 roky, jako tak střídavě, nebo 3. A vždycky se k němu vracím, je úplně super. Já jsem měla Skills minulý rok spolupráci, ale jsem ji přerušila, protože jsem chtěla tak různě zkoušet kosmetiku, jako ze Sephory a takhle a nechtěla jsem vám ukazovat něco, co nepoužívám jako třeba úplně každý den, i když jako tady tohle používám, ale nevím, já to takhle prostě mám, že ho nebudu ukazovat a spolupracovat s někým jen tak. A jinak ještě doporučuju tady tuhle masku od Laneige. To je úplně skvělá, taky krásně vyhladí to oční okolí, dáváte si ji na noc. Tohle sérum používám jenom na večer. Dneska půjdu natáčet 3 nebo 4 lekce, které budou trvat od 20 do 30 minut, ještě uvidím, kolik budu moc a kolik toho vůbec zvládnu, ale na 7 hodin jsem si rezervovala a zaplatila prostory v jogistě, takže dneska to nebudu točit doma, chtěla jsem trošku změnit za prvé i prostředí, ale i to, že vlastně vypadnu z domu a budu se soustředit pouze na to natáčení a na ty lekce. Já už jsem tady v jogistě a jako první si nachystám podložku a půjdu nahrávat první lekci a to bude 30 minut zadek a nohy. Krásný den, já bych vám dneska chtěla představit a říct něco o naší nové Pilates výzvě. 6, 5. První trénink mám za sebou, byla to docela makačka, já jsem úplně mokrá, ale bylo to úplně super. Mně přijde, že fakt vlastně skoro každý můj trénink je úplně jiný a máme tam přes třeba 70, potom je už možná 80 tréninku a žádný není jako stejný. A tady tohle taky bylo úplně něco jiného, než jsem jela, jsou tam úplně nové cviky a takhle, takže mě to strašně bavilo, mě vždycky baví, když jedu nějaké nové cvičení. Já se budu připravit a uvidíme se u dvojky. A stáhni ty lopatky k sobě. Drž a hmy tam dozad. To bylo pár dnů v mém životě. Já půjdu do Co kafe, koupím si nějakou dobrou kávu za odměnu, že jsem to zvládla. Půjdu nahrát ty videa do počítače, půjdu je pomalu stříhat a už se na to těším, už se fakt těším na toho prvního a já tady to video asi ukončím. Já doufám, že se vám líbilo, že to bylo takové pohodové, že jste si u toho odpočinuli a já se na vás budu těšit u dalšího vlogu. Mějte se krásně.